Dobrý den, mě tu pojďte dál, já to tady mám pro vás nachystaný, pojďte se posadit, dobrý den. Tak se dívám, že vás všech jedeno, že jste se na to připravili, nikdo neonemocněl, no výborně. Tak můžeme začít? Tak. Vítám vás tady s paní učitelkou v obecní knihovně v Ráječku. Jsem ráda, že jste přišli. Vítám tady i statného rtíže Brtníka z Brtníku, pana ředitele našeho, nebo vaší školy, a našeho pana starostu, pana Rašlegra. Sešli jsme se tady v knihovně, abyste nám ukázali, jak jste se za rok ve školním roce, který s námi pomale končí, naučili číst. A pokud obstojíte, tak proběhne malá slavnost a budete pasováni na malé čtenáře. Těšíte se? A připravili jste si pro nás každý krátký článek, který nám přečtete? Tak hned začneme, nebudeme o to odkládat. Chce promluvit pan rytíř nebo pan starosta? Já jsem se na dnešní den velmi těšil. Již dlouho v našich komnatách nikdo nečetl krásným slovem. Proto jsem se obzvláště těšil na dnešní středeční den, abych se dozvěděl, která si vedou začínající čtenáři z Ráječka. Doufám, že všichni obstojíte a že budete moci být pasováni do stavu čtenářů. Držím vám palce. My jsme si připravili děti, že tentokrát z našeho nového slabikáře, protože máte jináčí slabikář, než co jste měli loni, máme jiný úplně. A každý si připravil kousek z toho slabikáře. Tak začne Sofinka, ta patří k nejlepším čtenářům v naší třídě, ale potom se ukážou i ostatní, kteří taky umí určitě krásně číst, tak jak ona. Hezky nahlas, Sofinka může začít. Žáby ve škole. Malé žabky mají také školy. Učí je starý žabák. Žabky se učí v noci při svitu měsíce. Starý žabák vypráví. Měsíc je náš kamarád, toho můžeš mít rád. Žabky opakují. Rád, rád, rád. Potom starý žabák povídá. Na to zlaté sluníčko, pozor, pozor, žabičko. Všechny žabky opakují. Pozor, pozor, pozor. Ptají se žabáka, proč, proč, proč. Žabák jim to vysvětluje. Když je noc, je žabák rád, protože šli čápy spát. Ale když je slunce králem. Všechny děti z Ráječka z prvého ročníku podstoupili úspěšně tuto zkoušku a na věky věků můžou navštěvovat království knih, protože dnes za malou chvíli budou pasováni do stavu čtenářů a vám všem přeji, abyste v knížkách, které budete číst, našli vždy radost, ponaučení a také, abyste nezapomínali, že knížky jsou vám vždy na blízku. Milé děti, já jsem z toho hrozně překvapený, jak jste krásně četli. Musím jenom potvrdit to, co řekl zde rytíř, správce všech knihoven. Takže doufám, že od dnešního dne, pokud jste tady ještě nebyli, jste tady někdo poprvé snad, doufám, že to tak není, ale takže sem budete chodit hodně často, protože těch knížek na to přečtení je tady opravdu hodně, a že si vyberete to, co se vám bude líbit, a že z nich načerpáte to moudro, ty zkušenosti a taky radost. Takže ať se vám daří. Navždy umožní vstup do království knih. Pasuj tě na čtenáře. Památku z věnování na pamětní list a gratuluju. Aničko, tímto ti blahopřeji a na věky věků ti umožní vstup do království knih. Pasuj tě na čtenářku. No.
Tadeáško. Tímto ti blahopřeji a na věky věků ti dovoluji navštěvovat království knih a pasuj tě na čtenáře. Ti blahopřeji a umožňuji ti na věky věků navštěvovat království knih a pasuj tě tímto na čtenáře. A na vždy a věky věků ti umožňuji navštěvovat království knih a tímto pasuj na čtenáře. Já vám všem děkuji. Děkuji všem, že jste přišli, že jste se zúčastnili této malé slavnosti a děkuji, že jste přišli. Děkujeme a blahopřejeme. Jo?